se na mě se podívat takhle. Takhle s těma rukama za zádama, tak. Tak no. Super. Tak ještě zkusím takhle pod rukou, nebo to. Co jsme ještě vymysleli? Jo, to je super. Ještě jednou ven. Jo, to je dobrý. Tady zase bok a dozadu, jo? Ať máme všechny závěry, on si pak brácho vybere. Teď se mu budu líbit. První. Poslední. Teď nevím, co jsme měli už za zádama. Jsme neměli. Ale... Ještě jednou normální. Ještě koukejte před sebe furt. No. Super.